Príjemný a úspešný deň, priatelia. Vítam vás v našom ďalšom dieli podcastu Teorie peněz. Moje meno je Matoš Kuchálik a dnešné pozvanie prijala česká teniska Karolina Muchová. Karolino, zdravím vás, dobrý deň. Taky zdravím, ďakujem za pozvání. Rádo sa stalo, my sme veľmi radi, že jste prijala pozvanie a že môžeme sa mi prebrať aj našu obľúbenú tému financí, peňazí s prepojením práve do športu. A mám na vás takú úvodnú zákernú otázku. Zkusíme to. <laughs> <Pojďme>. <laughs> <laughs> za čo se nejvíc utratila penězi za poslední měsíc? Nějaká položka? Za poslední měsíc. Mm -hmm. Jej. Já jsem popravdě ani, já bych asi řekla, že, že nejvíc, co jsem utratila, tak je za svůj tým, který, který neustále vlastně platím, protože teď, že bych si vybavila nějakou položku, že bych si něco v obchodě koupila, ani nemůžu. Nemůžu říct, takže, okay. takže je, to, je to taková ta moje klasická investice zpátky do toho svého týmu, takže to bude největší utrata za tenhle no. měsíc. Myslím, že to můžeme vlastně zaradit právě do té investiční zložky, a to, o tom se vlastně dneska se mají bavit. Mm -hmm. Super, tak to jsem vás nachytat, úplně se mi to nepodarilo, nevadí, ale, <laughs> ale uh, možná, když půjdeme jako z úvodě počas té vaší kariéry, tak kdy byl taky ten první moment, když jste si vlastně uvědomila, že tenisom by se dalo i živit? První moment. Um, tak uh, když začnu tak od začátku, tak já ten tenis vlastně vždycky hrála spíš, protože mě to bavilo a jsem hodně taková Taková soutěživá. A vlastně v těch juniorských uh, kategoriích uh, za, za ten tenis dosáváte body. Tak to je takový to největší ocenění, možná nějaký pohár a takhle. A potom, vlastně, jak jsem přešla do, tě, do té kategorie těch žen, uh, kde už za, za nějaký ten úspěch dostanete takovou tu první výplatu, ať už je to jakákoliv minimální částka, tak tam mm. asi přišlo takové to uvědomění, že, že se tím. Uh, Dá vydělat, že se tím dá hezky vydělat, že se musí zpátky do sebe samozřejmě hned investovat, že se ty peníze hodně točí v tom tenise, ale myslím si, že to první uvědomění bylo určitě, určitě v tom, jak jak jsem přes, přešla do těch žen, kde, kde vlastně už za nějaký ty výhry dostanete peněžní ocenění. Vzpomínáte si na to, kolik to bylo, to původné peněžné ocenění? No, myslím, že to bylo třeba 20 dolarů a vstup do turnaje byl třeba 14 dolarů, takže... Takže plus 6 takže, dolarů. Takže, ale... takže, plus 6 dolarů. <laughs> někde podle mě v Chorvatsku nebo v Egyptě, takže když si to potom člověk jako tak skalkuluje zpátky vlastně tu cestu, hotel, jídlo, tak to nebylo úplně výdělek do plusu, ale, ale teď zpátečně, když se na to kouknu, tak to určitě viděli, kdo plusu byl. A já jsem, myslím, že čítal pár vlastně rozhovorů s vámi, že jste někdy i popisovala, um, že v tom úvodě potřeba mít i nějaký sponzor, který vám s tím pomáhá. Na druhou stranu, že jsou tam i rizika, že některé uh -huh. ty smlouvy, které v úvodě ten sportovec podpíše, se mu vymstit. Tak jaké jsou ty vaše zkušenosti? Uh, no samozřejmě záleží i z jaké rodiny, z jakého zázemí uh, člověk pochází. Já jsem samozřejmě někdy nějak v dětství nestrádala. Ale přece jen ten tenis je hodně, hodně náročný sport na finance, a uh, rodiče mě do určité doby uh, pomáhali s tím, ale potom už uh, fakt, jak se to přehoupne na takovou tu uh, mezinárodní úroveň, že už se cestuje hodně do zahraničí, tak uh, už se to nedalo utáhnout. Uh, a tam vlastně jsem se přes trenéra dostala ke sponzorovi, kterými uh, jsme uzavřeli smlouvu, uh, vlastně financovali mi, financovali mi moje. Um, turnaje, můj tým a já jim to potom vlastně vracela skrz uh, procenta a uhum. vlastně ty výdělky, ale ta smlouva nebyla úplně dobrá. A pro mě to bylo takový v té době jediný východisko, jak jsem ten tenis mohla uhum. dál hrát a, a proto to vlastně ještě tehdy za mě rodiče podepsali. No a já jsem ráda, že potom po pár letech jsem se vlastně uh, z té smlouvy mohla vykoupit, že mě vůbec ten, ten sponsor pustil a, a půjčala jsem si peníze. A vykoupila jsem se z té smlouvy. Aha. A to jsi si půjčila od nějakých známých? Alebo... Uh, půjč... Z poloviny od známých uh -huh. a z poloviny vlastně od mýho ještě te teď manažera Tomaše Petry. Uh -huh. A <laughs> vlastně a teď, teď jsem zase vázaná těm, těm druhým lidem, ale, ale jsem ráda, že, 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 že se mi podařilo dostat z té hodně nevýhodné smlouvy a že se mi podařilo ty peníze potom rychle i zase splatit tady těm lidem, o kterých jsem si je půjčila. Hmm. A když se bavíme tom, že to je jako velmi nevýhodná zmluva, tak to třeba znamená, že tenista musí odvázet 50% ze svých prize money jako nějakému, nějaké té straně. Ano, ano Aha. Jo, 50 a 50 a No, to je taky jako druhý stát trochu, jestli <laughs> no, se <laughs> no, to, a... to, to velmi, velmi nevýhodná smlouva. Uh, vy jste vlastně vzpomínali v úvodě, že vlastně investujete peněze do seba, do svého týmu, mě to velmi připomíná, že vlastně šport je jako by podnikatel. Zkrátka je neustále, musí investovat do seba. Ako by třeba vy vnímat, vnímáte vy sama seba jako například podnikatelku nebo nějakého živnostníka, který zkrátka musí investovat do těch lidí okolo seba? Že bych se vnímala jako podnikat, že bych se to tak někdy jako se oslovila nebo řekla ani ne, ale když to takhle říkáte, tak ono to tak trošku je a vlastně i ty moje největší investice jsou zpátky když to řeknu takhle tak do mě, což je vlastně celý ten, ten můj tým, ano. takže jo, budu se opakovat, je to fakt takový kolotoč a musím ty peníze, které vydělám, vracím zpátky těm lidem ano. kolem mě, co mi pomáhají v tom, abych, a aby se mi dařilo líba vlastně zase i, i vydělávala víc, ono to navazuje samozřejmě na ty peníze, ano. ale, ale Není to tak, že bych ten nezhrála kvůli penězům. Jasně, jasně. Já to proto jen dneska jo, jo, o tom vela hovorím, protože to řešíme, Ale um, vlastně ono to dává i smysl, protože investice do seba, ta nemá nějaký percentuální výnos, mm -hmm. to zkrátka nevíme určit, jako další investice typu akcie, byty a podobně. Ale je vlastně zajímavé, jako ty sportovci jsou na to vlastně zvyknutí, jak jich vlastně k tomu nutí to prostředě, když to, když se potom pozrěme třeba na skupinu lidí, která do seba neinvestovala jako velmi dlouhou dobu, mm -hmm. do svých schopnosti, aby byli prostě schopni tu práci, kterou robí a vykonají lepšie a zvýšit si tak svou mm -hmm. úroveň na finančním trhu, tak mě to prostě zkrátka jako fascinuje celkom, jak to ty špo, a kor tenisti, který prostě no, fakt... tenis je tenis je v tom specifický hlavně, protože je to individuální a vlastně ten člověk si to většinou ano. platí sám, vlastně platíte si lidi kolem sebe, který vlastně vy jste teda ten šéf, ale jako je prakticky můj šéf, a, ale já ho platím. Ale vy ho platíte, takže ta <laughs> je, to, je, je někdy to, jako... Je to, je to zvláštní, je to zvláštní a je to samozřejmě všechno o respektu a, a prostě to takhle funguje zrovna, zrovna v tom tenise. A v tom týme, když se na to pozrieme, tak jakých tam vlastně typů, typy trenérov, jaký tam jsou? Tak uh, hlavně tenisový trenér, mám kondičního trenéra, uh, mentálního kouče, mám fyzioterapeuta, a doufám, že jsem na někoho nezapomněla. Mám kolem sebe ještě <laughs> samozřejmě další lidi, kteří mi pomáhají s určitýma věcmi, ale takhle kolem toho tenisu bych řekla, že tohle je. Většina občas mám sparring partnera, který mm -hmm. se mnou hituje, takže to bych zařadila asi jako dalšího a to je, to je tak asi vše. Mm -hmm. Třeba se mentální kouč, tak v čem vám pomáhá nejvíc? Mm, pomáhá mi. Mentální části aha, je, jako pomáhá aha. mi ve strašně... Já jsem uh, s ním uh, začala tu spolupráci uh, teprve na konci minulého roku a jsem s tím strašně spokojená mm -hmm. tak celkově. I nejenom uh, do toho tenisového života, ale i, i vlastně do mýho takového osobního rozvoje bych řekla i to, že se můžu pobavit vždycky s takovou třetí stranou o něčem, uh, že se dokážu líp sou, soustředit je, má, to pro mě, má to pro mě strašně moc benefitů a jsem ráda, že, že uh, jsem do toho šla, protože jsem nechtěla z začátku nějak spolupracovat uh -huh. s mentálním koučem, neměla jsem úplně nejlepší zkušenosti z minulosti uh -huh. a, a teď, jsem, teď jsem za to ráda. A dávám třeba nějaké praktické rady, jako, např, já si to představuji uh -huh. tak, ty tak má opravdu, že zkrátka je nějaká chvíla v zápase, když se nedarí a teda člověk potřebuje něco změnit. A tak v tom případě on vám doporučí, připravuje vás na to, co v té chvíli vlastně jako jste odpřemýšlet. Je to něco také? Uh, je to i tohle, ale on je fakt jako tolik momentů i v tom tenise, i mimo vlastně už jenom, uh, já nevím, můžu vám utíkat začátky zápasu, uh, nebo mě třeba utíkají myšlenky, někdy se hůř soustředím, takže je tam to. kam toho... vám utíkají myšlenky, ke se na tom kurde? Já jsem tak dlouho nehrála, že si to ani nepamatuju. ale ne, fakt mi to, fakt se mi může stát, že třeba mi někdo napíše zprávu třeba na mobil před zápasem, Aha. na kterou neodpovím, protože už se chystám na ten zápas a potom v určitém momentě v tom to to zápase nabihne. mi to normálně naběhne a, Aha. Aha. a já si říkám, tyjo, na co se teďka jako soustředím, mám tady Aha. důležitý třeba moment a skočí mi tam něco, co, co jako nechci, takže takže a to já potom s ním třeba řeším. Uh -huh. Pomáhá v tom i meditace? Hodně. Je to, to bych řekla, že takový základ té spolupráce. jsou hodně meditace, dýchací cvičení, takový cvičení na fokus, různé i na počítači, uh -huh. programy, ale musím říct, že i mě nejvíc pomáhá asi meditace. A je to pro mě i hodně těžký je se fakt jako soustředit na to, aby mi třeba právě neulítávaly ty myšlenky při té, při té meditaci a tak, takže to je uh, to je velký faktor v tom. V tom a to tréninku. máte jako že pravidelně, že jedenkrát za den musíte meditovat, alebo jen v rámci, v rámci těch zápasů, či? Je to určitý období, uh -huh. uh, já vím, že teď třeba budu hrát až uh, v Austrálii, doufám, že budu hrát až v Austrálii, která je za dva měsíce, takže Teď to není tak intenzivní, ale potom, jak se to blíží, tak už to většinou bývá třeba ranní a večerní, předtím než jdu spát, abych i líp spala ráno po probuzení, abych se jako sklidnila, nastartovala ten den, takže je to většinou takový ranní a večerní rutina, Aha. co bych to tak nazvala. A během dne jsou to i takový, během cvičení, třeba, že mám takový záblesk, abych se soustředila na na různé věci, samozřejmě potom při trénincích a ona se to na sebe tak nakupí, že je toho potom docela dost. Je to velmi zajímavé, protože já jsem čítal, už to je nějaký čas, vlastně jeden prieskum o tom, ako meditácia pomáhá samozřejmě celkovo, ale pomáhá investorom, protože ona dokáže tlmiť jedno město v našem mozgu, které je zodpovědná za chamtivost, greed mm -hmm. a, a, americky. A nejen za chamtivost, ale i to tak, že chceme prostě odmenu pre seba, tak je to, že mozgu, co uh -huh. nám jako světí. A že teda meditácia dokáže tyto myšlinky uh, toto centrum vlastně vypínať a utlmovat. A tým pádom jsou investori úspěšnější, protože se nehonia jen za tými výnosmi, uh -huh. Uh -huh. ale že jsou schopni si to odpremýšlet a trošku jinak. Takže takto se s vás uh, podle mě stává nepriamo a do to budoucna skvělá investorka. o <laughs> <laughs> tom no, Tak jsme to, všetko je prepojené. <laughs> všetko je prepojené. To je to já ja jsem se dočítal teda na stránkách VTA, že prizemany, které do této doby máte, jste zarobili okolo 3 miliony 300 tisíc dolárov. Koliko z toho tak ostalo? <laughs> ne, stradujem. jinak, tak se chcem opýtať. <laughs> uh, možno si lidé povídá, že to je obrovské množstvo penězí. Na druhou stranu, mali sme i Jirku Velše, čo hrál vlastne NBA, bývalý vlastne basketák, uh -huh. který vlastně hovoril o tom, že sice to na první pohľad vyzerá jako skvělé číslo, ano ale právě investice do seba, cestování, hotely a tak dále a tak dále. Tak si jde. Dane. Právě. Takže je to, čo všetko, okrem teda a vlastného týmu, tam do toho spadá a teda um, jak to na vás jako působí to číslo 3 300 Já ani kdyby se to nařekla, tak nevím, že, že je to 3 miliony 300 aha, aha. A Přijde mi to takový, i když hrajou na nějakých turnajích, tak vždycky první věci, co se řeší, tak je, že někdo řekne, že vydělala tolik a takovou jako částku. Mm -hmm. A já už vím, že když z toho turnaje jenom odcházím a podepisu ten papír jakože za, za ty prize money, že už je tam v tom státě vlastně ta taxa většinou třeba 30%. To mám rovnou takhle seknou. A rovnou se knou. to, Aha. rovnou to seknou. <laughs> Takže ono to nikdy není. Nikdy není tolik, kolik uh, se píše a právě ty hotely a ty lety, to, že tam vlastně s sebou vždycky mám celý svůj tým, i to i jídlo a vlastně mm. všechno, všechno uh, kolem toho je, je to prostě strašně drahý, takže ono se to, ono se to hodně zkrátí potom na konci. Mm. A v tom se vlastně musíte hrát dobře na těch turnajích, uh, aby, aby došlo k nějaké takové té větší částce. A, a jste, se potom, jste se potom strhává, ale je to, uh, je, to, je to dost. Vytvářet za určitý tlak na vás ten pocit, uh -huh. že investoval jsem do tohto turné a tolko a tolko, tak by to bylo aspoň fajn postupit do třetího kola? Mm, ne, vůbec, ne, vůbec to neřeším. Uh -huh. Vůbec nejsem ten typ člověka, co by tohle, tohle řešil uh -huh. zatím. No jasně, jasně. Um, čo vaše srdcovky? Ano, bavili jsme se o tom, že utrácate velice za tým, a teraz, když se pozrím na ten váš osobný život, uh -huh. tak za čo nejvíc utrácate? <laughs> Ty, to asi ani není vtipný, ale, ale, asi nejvíc utrácím za jídlo. Za jídlo. Za kvalitní jídlo. Mám, jsem úplný labužník, milovník, mám ráda hezké hezký restaurace, různých chutě, fakt, fakt chodím jako často ven a, a i do kaváren ráda objevuju nový, nový, kavárny, nový restaurace, takže, takže bych řekla, že tak jako nej, nejvíc utrácím za tohle. No, přátelé, pokud teda byste chceli poznat nějaké restaurace, a dobré kaviárně, tak se určitě obrete na Karolínu na Instagramu Ráda, ráda poradím <laughs> v Praze. <laughs> ok, a cítíte se přitom jako, že aj zrelaxujete, vlastně, že to je taká srdcovka, jo. která vám jako jo, je to jo, o tom jo. jedle, ale je to vlastně o té atmosfére. Jo, jo, cítím, že, že, no, jako jsem happy, že, když, když si udělám takové, takovou radost, no, nějakým, nějakým dobrým jídlem ve fajn prostředí s lidmi, který mám ráda, tak je to pro mě takový příjemný. Množstvo mladých lidí řeší vlastně cestování. Uh, Předpokládám, že u vás už si to tak naplňujete, tuto túžbu, že, že ještě potom něco navíc na nějaké jako dovolenky, okrem teda té tur, kterou, kterou, máte? Uh, jo, já většinou, většinou uh, ono je to teď samozřejmě jiný v tom covidovém období, Jasně. Ale když, když to vezmu zpátky, tak vždycky, když tam byla nějaká taková mezírka, tak jsem uh, ráda někam, někam vypadla do zahraničí, protože přeci jen uh, na těch turnajích se snažím soustředit na ten turnaj a ono tam není ani tolik prostoru na to jít třeba se podívat do toho města a, a, něco tam poznat pořádně, takže je to, je to cestování a cestování pro mě, ano. takže já ráda, ráda vyrazím i bez těch tenisových raket občas. Když se pozrieme na ten druhý, na tu druhou oblast, teda jsme řešili vlastně do sekčního jako utrácaně. se na tu investiční pohled. Mm -hmm. Tak premyšlete nějak o sebe do budoucna, jako, že čo by mohlo být za 10 rokov, že by som možná chcela mít nějakou životní úroveň po té kariéře, mm -hmm. po tyto myšlenky nebo alebo zatiaľ vlastně ne? Já ja hodně, hodně žiju v momentu. Na druhou stranu na druhou stranu nějaký takový ty investice a tady tohle do budoucna řeším nějaký, mám svoje portfolio a snažím se tak pestře investovat. Popravdě, popravdě nerozumím úplně, úplně financím a tomu investování, že bych se do toho, že bych fakt věděla, co, kam, kdy, jak, ale, ale docela mě to i baví a nechám si poradit ráda a ale nějaký investice, investice mám. že, hovoríte, že jako by tak zoširoka so investovat, mi to připomíná vlastně tu analogii s tenisem, teda, že nemám dobrý len backhand, teda forehand, ukazujem forehand, že nemám forehand, ale mám dobrý jako různé, různé typy úderů. Jinak, jaký máte vy nejlepší úder v tenise? Jo, yeah. mm, forehand po Forehand po Tak pozor, super, dávajte Secret si. Sekry, jsme to prakacali. <laughs> Možná ne. <laughs> OK, no a v rámci teda ty investící, uh, jasně, pro si myslím, že to je přirozené uh, s nechat poradit, protože jste schopná si ty služby nakupovat vidíte to vlastně i v tenise, že máte trenéra na různé vlastně činnosti. Um, Když se pobavíme třeba trošku možná konkrétně, ak by, nemusíme do detailu, uh -huh. ale konkrétně, tak trváš vlastně nějaké jako investiční nehnutelnosti, nemovitosti? Uh, vlastně dvě nemovitosti. Uh -huh. A v rámci toho takého portfolia toho dajme tomu nějakého něhmotného, jako například akcie, dlhopisy, ano, ano. tak snažíte se i do těchto sfér nějak pronikat? Uh, snažím a v těch si právě nechávám teda poradit spíš, neže bych takhle naslepo někam něco střelila, protože fakt za uh, to moc nevím, i když bych chtěla. Takže v těchto sférách si nechávám, nechávám poradit vlastně v privátním bankovnictví mhm. a, a samozřejmě se o tom vždycky něco přečtu, kouknu na nějaké rizika a... a Potom spíš věřím těm lidem kolem mě. Jasně. Um, jak jsme se bavili o tom, že v tenise se vždy darí, tak podle mě to je v investování. Tak například v roku 2020 v marci, keď prepukla ta korona kríza všade po světě. Tak většinou akciové trhy klesaly, alebo akciové aj fondy klesaly o 40%. Zažila jste to i vy v té době, že jste tam viděla nějaké poklesy na tom určitě jo, či jste to jo, vtedy jo. moc... viděla jsem velký pokles. <laughs> Meditovala Trošku jsem se toho lekla, musím říct na začátek, ale, ale bylo mi potom, nechci říct, že mi to bylo jasný, ale, ale vlastně tak nějak jsem čekala, že se to zase, zase vrátí, neměla jsem tam žádný až takový jako rizika, mm -hmm. že, by, že by zbankrotovali ty, ty uh, vlastně fondy nebo kde jsem ano. to všude měla, takže mm -hmm. takže se mi to potom všechno zase vrátilo zpátky, ale, ale když jsem to viděla, tak se mi trošku obracely oči na začátek. Mm -hmm ale to tak, to tak, měli všichni no, zrovna ten minulý rok. A myslela si, jako si na tom při tom, že je to možná podobné jak v tom športě, že se zkrátka někdy nedarí? Mm, nepřeváděla jsem si to na ten sport úplně, Aha. asi ne, ale když to takhle zase, zase slyším, tak je to, je to pravda. Že? Mhm. Uh -huh. Já sám, jako možná naši posluchači, už vedia jako bývalý basketě a športové zprávy, já jsem se v tom potom snažil nájsť ty prirovnání športu v tom uh -huh. investičním světě. A je pravda teda, že to nie je príjemné, kdy tam naraz člověk má milion korun a naraz mu to klesne na 500 tisíc a vlastně teraz čo a jak. Uh -huh. Takže a teraz vlastně si vydržala a je to fajn. Vydržala jsem, hej. <laughs> hej, výborně. <laughs> Kdo vás naučil to slovo, Karolina, hej? Um... Jo, tak já mám tolik uh, slovenských přátel, ale teď, teď mám novýho kondičního trenéra, uh, tři týd se kterým spolupracuju tři týdny a myslím si, že že krát za den <laughs> použiju tenhle výraz hej, takže já na všechno už hovorím hej. He, hej, trenér. Hej, trenér. No výborně, tak jsme rád, že rozširujeme <laughs> slovensky tyto naše slovíčka do světa. Um, OK, no a uh, keď se ještě povím o jedné části, která je teraz jako celkom žhavé téma, či bývaně, uh, tak přemýšlela jste někdy do se nad svou jako vlastnou hypotékou, ne na investičnou uh -huh. teda bytom, ale nad vlastným bývaním, nad vlastnou hypotékou, že byste možná do něčeho jako někdy riešila? Um, nepřemýšlela, protože já jsem si vlastně koupila letos byt, a, a, takže a ten je pro díky vás, tady. Jako pro vaše, pro ano, vaše. ano tady, tady v Praze jsem si pořídila. Uh, já vlastně jsem se přestěhovala do Prahy tři roky zpátky a zrovna jsem bydlela tady na Žižkově, takže jsem ráda, že jsem jsem teď <laughs> dojela a koukla jsem to tady. Tady jsem byla v pronájmu kousíček, aha, tady aha. dvě ulice zpátky, a, ale teď jsem si pořídila uh, pořídila svůj byt uh, pro sebe. No, takže, takže když bych přemýšlela nad um, další investicí, jako by si potékou nemůžu. Zatím, zatím ne. Takže to je taková vaša už jako, uh, sídlo. nazvíme je to, to. Je, je, je to, to teď strátka. moje sídlo, jo, jo, jo. Cítím se tam fajn, takže tu beru jako takový svůj base teď. Co bys tě možná poradila um, Karolíně o 8 rokov mladší? Takže své mladší. o mladší. Ano, takže své mladší verzi. Své mladší verzi. Uh, poradila bych jí. Uh, asi ať si, ať si věří, jde, jde, za svým snem a tolik se jakoby uh, nestresuje tím, co by, kdyby. Ne, nechci říct ani nestresuje, já jsem nikdy nebyla úplný stresař, ale v té době to bylo takový všechno nejasný, takže, takže spíš takový to jen, by si užívala každý moment a, a měla jakoby srandu kolem sebe dobrý lidi, držela se, držala se správných lidí, rodiny a, a Ose tak, takový kliše tak, klišé trošku. No, ale tak, to, tak to, bývá. Uh, tak se těším možná za 8 roku, když se tu znova tak si pustíme tuto verzi a budeme se bavit o tom, co byste ty 20 25? 25. 25. Už, ježiš. ježiš. Pohodě. Vela času a investičného ještě. Hej. Když um, keď se možná ještě opýtám, um, Celkom taková jako zajímavá téma je taková prvá možnost vzpomínka na peníze, pokud si spomínáte vzpomínáte někdy jako z dětstva. Mm -hmm. A případně, čo vás možno rodiče učili o peníze? Vzpomínáte si na nějaké tak jako úvodné zážitky? No, těžko si vybavuju, ale, ale myslím si, že rodiče mě i bráchu spíš učili jako šetřit si peníze a dostávali jsme nějaký kapesný, s kterým jsme museli výjít na určitou mm -hmm. dobu. Takže tím nás určitě naučili nějakou takovou jako starost o ty peníze, co si koupit a co ne. Mm, ale vy si toho asi úplně nevybavím. A podarilo se to cítit, že se taky jako sporivý typ? Uh, no, popravdě moc nejsem. <laughs> Já jsem vždycky spíš ještě usmála víc na tačku, dělá trošku oči, a, aby... <laughs> používala těto, těto aby si tyto triky. Aby trošku ještě mi možná přispěla nějaký žvejky. <laughs> ale úplně nějakou, jako, že by nám dávali... To byl takový obecný. Ano, ano. Uh, mám připraveno na závěr, vlastně uvádzáme to v našem prvním podcastu s vámi. Ještě jsme to předtím nikdy nespravili, takže máme premiéru, i pro mě je to premiéra, a nazval jsem to Fast Five, Rychlá pětka. Mm. Pět otázok, které jsou také vlastně jako rychlé mm -hmm. a jde nám o to, co vám napadne jako prvé. První jako slovo. No, první slovo, no. prostě první myšlenka, kvůli to jako možte to, no. to, mi nepůjde úplně. To, já jsem si právě jsem horžil... hržel, že jsem první. <laughs> já jsem si právě hovořil, že vám to půjde, protože už máte reflexy dobré, že? Jako reakci, reakčnou... No, ale to je jiný. To je jiný, jo. No, než myšlenky. Tak jsem to, no nevadí, A no. tak zkusíme. zkusíme. to, takže začínáme. Najlepší nákup alebo investice do tisíc korun? Knižka. Aká? <laughs> Víme? Um... Malý princ. Malý princ. O Rogerovi <laughs> Federovi, ne? Tu jsem nečetl. Ne, ne. okay. Jakákoliv knížka bych řekla. Nejhorší investice, nebo nejhorší útrata, co si větě vzpomenout? Nejhorší utrata. Mm, kabelka. Jo? <laughs> <laughs> tak jako, není to nejhorší, já nevím, co jiného bych řekla. No, tak taká kabelka asi nebyla k ničemu, že? Když jste si ji koupila a teraz jakože... Hej, tak je taková drahá... A zbytečná. Zbytečná uh -huh. věc. No, se... no, OK, okay, to okay tam. super, jasně. Aká nejbizarnější, alebo zkrátka nějaká bizarná ponuka, nabídka vám přišla na Instagram v rámci nějaké jako spolupráce? Čím něco také máte? Uh -huh. Bylo něco také? Mm, no, je tam toho víc, no, tak většinou je to... Je to o tom, že mi Píšu, že chtějí něco za něco. No. Tak, takže to jsou vždycky takové. Takže to takový... jsou ani jako... jako. No, uh, abych propagovala nějaký produkt, ale vlastně nic moc z toho, z toho jako. Uh, nebudu ani mít já potom sama, mm -hmm. takže to mi přijde vždycky takový trošku bizarní, že lidi očekávají něco za něco. No. Ano. A když jsme teda u toho sponsoringu, prerušujeme Face Five, když jsme u toho <laughs> sponsoringu, tak. Um... Jak to vlastně funguje, ten, ten svět toho sponsoringu? Vy si musíte zahrnout těch sponzorů alebo se vám někdy ozvu vlastně sami? Já mám kolem sebe uh, manažera vlastně na český obchod a manažera na mezinárodní a uh -huh. většinou ty firmy, ať už to jsou větší nebo menší, tak kontaktují je. A Uh, oni vlastně ani ke mně se to třeba ani nedostane, ani zhodnotí, jestli je to dobrý, jestli je to zbytečný nebo, nebo prostě jaká je ta ta nabídka a potom, potom to probírají až se mnou. A samozřejmě tady ty menší nabídky na, těch, na třeba tom Instagramu, co se, se říkal, tak to, to je docela častý. Aha. No, tak OK, pokračujeme. <laughs> Oblubený nehmotný výdaj. Hmotný jsme už mali, to bylo teda to jedlo. Uh -huh. ale oblúbený nehmotný Nehmotný? Víde. No, či tam či tam něco je. Mm, nevím. <laughs> Ideme ďalej. A to vlastně, počkejte, tak to máme všetko. <laughs> to, to, mám to asi, nejlepší odpověď za celý. No možno tam nie je. možno tam zkrátka nie je to nehmotný víde. Nevím. A váš? Uf, asi cestovaně. Jo. Asi cestování. no, to beriem jako nehmotný. Ale to jsme se s vámi bavili, uh -huh. že ráda vlastně cestujete. U mě je to cestování. To je to, co by mi asi napadlo jako prvé. Uh -huh. A čo vám napadne jako prvé při pojme investování, kdy pojmu slovo investování? Uh, budoucnost. Budoucnost. Tak já velmi vám prajem, aby ta vaša budoucnost vám vyšla podle vašich představ, jak teda ta finančná, tak samozřejmě hlavně športová. Um, Díky, že jste přijal naše pozvání, že jsme se ponorili na chvilku do světa profesionálního športu, ale i na vaši zkušenosti, a i pohledu vlastně toho investičného. Jsem vlastně velmi rád, že aj investujete už vlastně tak, jak jste mladá, protože veľa lidi neinvestuje mm -hmm. v vašem věku. Takže díky moc, že jste přijal pozvání. taky moc děkuji. bylo to zajímavé, bylo to jiný, než, než se vždycky bavit jen o forendu a backendu, takže, takže moc děkuji a byla to sranda. Díky, tak zase někdy na budouce. Za 8 let. <laughs>